Velice nebezpečný lupič byl dopaden. Bohužel zemřel. Lego City nakoupilo nové popelářské vozy za 20 milionů. Sledujete hlavní zpravodajskou relaci televize Lego dnes s Lucií Kostkovou a Rayem Legomanem. Nebezpečný lupič, který uprchl z policejního speciálu, ukradl auto a následně zdemoloval nákladní vůz. Při zásahu byl lupič postřelen. Policie tuto akci hodnotí jako úspěšnou, přestože lupič zemřel. Největší podíl na této akci měl generál Lego policie Ondřej Hranatý. Zloděj byl zneškodněn novou bazukou typu 2080, která se právě testuje. Nečekali jsme, že by mohla být smrtící účinky, ale stalo se. Lego City koupilo 12 popelářských vozů, ty by měly usnadnit popelářům práci. Doposud popelnice vysypávaly ručně. Dnes už jim pomáhá mechanická ruka umístěna na zadní straně vozidla. Všichni popeláři si nová auta pochvalují.